My jsme moc rádi, že Hradec Králové má takovou akci, jako je předávání výročních cen. Vlastně v podstatě se nám akce líbí, moc bychom na tom neměnili. Jediné, co nás trápí, je trošku ta věc těch podávání přihlášek k těm cenám. To vyhodnocování je do toho poměrně malý zájem veřejnosti, takže možná trošku větší dodání to renomé té akce Lesk. Možná by zasloužilo k diskuzi i to třeba nedělat to každý rok, dělat to jednou za 2 roky, jednou za 4 roky. To všechno je předmětem diskuze. V každém případě jsme moc rádi, že takovouhle akci Hradec Králové má. Má svoji noblesu, svoji potřebu a určitě se stojí za to ohodnotit lidi, kteří pro Hradec Králové něco udělají. Tak klub ČSSD se v tuto chvíli domnívá, že není potřeba dělat nějaké zásadní kroky. Ceny fungují ať už v oblasti kultury, sportu či za studentskou tvůrčí činnost. Velmi jsme kvitovali to, že město vlastně se nelimitovalo v udělování počtu cen ve smyslu ceny primus inter pares. Nikdy nemáme málo potenciálních kandidátů, které můžeme ocenit a vybírat a řešit, jestli někoho oceníme tento rok a jiného z několika kandidátů až příští rok, je vždycky velmi nepříjemné. Navíc pokud jsou ti potenciální laureáti již ve vyšším věku, tak nikdy nemáme úplnou jistotu, že se případně můžeme setkat ještě příští rok. Takže naopak kvitujeme toto, že počty cen zaprvé nejsou příliš velké, na druhou stranu jsme schopni ocenit více než jednoho kandidáta, jednoho laureáta. Co se týká Sv. Františka Ulricha, vlastně v tuto chvíli byl profesor Květina oceněn, pokud bude v budoucnu více laureátů, více kandidátů, my s tím rozhodně nemáme problém. No takže výroční ceny už se předávají hezkých pár let a předávají se každoročně. A já se domnívám, že pro ty nejvýznamnější ceny, které máme, to je cena Františka Ulricha a cena Inter Pares, že těch lidí opravdu zasloužilých tolika není. Takže bychom se přikláněli k tomu a budeme se snažit to navrhnout, aby takovouto cenu předávalo zastupitelstvo pouze jednou za volební období, to znamená jednou za 4 roky. Sportovní ceny, kulturní ceny, tam se přikláníme, aby se dávaly každý druhý rok, protože opět těch špičkových úspěchů, vzhledem k tomu, jak si představujeme význam této ceny, toliká není. A takže se domnívám, že by to mělo být jednou za 2 roky. Já vždycky udělat takový součet a vybrat ty nejlepší, které jsou. No a co se týče těch cen, které se dávají za studentské vědecké práce a podobné věci, tak tam bychom byli rádi, aby to byli skutečně studenti a nikoli v doktoři PhD a podobně, který de facto už mají ukončené vzdělání a pokračují ve vědecké práci, ale by to byly skutečně studentské vědecké ceny, protože nám to připadá, že když se podívám na ty, kteří byli vyhodnoceni, tak mají několik titulů před jménem, několik titulů za jménem, takže se nedomnívám, že to jsou studenti. No a tady ta by se mohla dávat každý rok, protože tady ta podpora podle mého názoru je potřeba. No, takže to je taková představa o tom, aby ceny měly být. Pokud tu cenu budeme dávat méně často, bude význačnější a bude mít vyšší hodnotu. Tak já si myslím, že je předávání cen jako takový, že je v pořádku a myslím si, že je jich poměrně dost, ale přesto je to zasloužené. Musíme odměnit lidi, kteří v různých oblastech společenského života jsou úspěšní a my jako město Hradec Králové si toho velmi vážíme. Čili já v tuto chvíli bych nedělal žádné významné změny a pokud jde třeba o odměňování i finanční, tak si myslím, že to je na úrovni, ale že jde hlavně o to čestné členství v nějaké skupině, kde dlouhodobě jsou zařazováni úspěšní lidi. A velmi, co se mně líbí, je odměňování těch mladých studentů a mladých vědců. Pokládám za velmi důležité. To je určitě téma k diskuzi. Osobně jsem samozřejmě velmi rád, že se ceny, ať už je to Primus Inter Pares nebo cena Františka Ulricha udělují, plus třeba nejlepší sportovec nebo nějaký kulturní počin, ale na druhou stranu mi tam trošku chybí větší identifikace těch jednotlivých cen. Málo který Hradečák by třeba dokázal vysvětlit rozdíl mezi cenou Primus Inter Pares a cena Františka Ulricha, čili tam by mělo dojít trošku k větší identifikaci. Nevím, jestli těch cen celkově není příliš, jestli se nám trošku nedabuje nějaký talent roku nebo naděje proti sportovci roku.
tohle to si myslím ještě také není úplně jasné. Na druhou stranu si myslím, že by byla nějaká užší spolupráce, jak s těmi sportovními jednotami, kteří si sednou jejich zástupci a vytipují a opravdu ohodnotí, a totéž na té akademické půdě by byla určitě žádoucí. Myslím si, že my jako zastupitelé bychom potom měli spíše potvrdit nějak názor nějaké odborné poroty, než jako 37 zastupitelů vybrat jakoby toho nejlepšího. Takže určitě to je k debatě a zajímala by mě nějaká anketa třeba mezi hradečáky. Tak, jako co by změnil, tak myslím si, že k tomu, jak to probíhá v současné době, tak mně osobně se pozdává to, že došlo ke změně, co se týče Ulrichovy ceny, že není stanoven ten interval 2 roky, ale je na zastupitelstvu města, zda z těch návrhů vybere někoho právě na udělení této nejvyšší ceny, která je oceněna za celoživotní dílo toho laureáta v různých oblastech. Samozřejmě se diskutuje o tom, zda ty ceny by měly být provázeny finanční odměnou, tak na to jsou různé pohledy. Někteří říkají, že by mělo jakoby to být jako ocenění morální a není důvod dávat finanční prostředky. Na druhou stranu mě osobně se líbí, když vlastně ten, kdo to ocenění získá a ty prostředky může využít právě na prezentaci toho svého díla celoživotního, jak to bylo například u pana profesora Malce, že mohl právě za ty peníze vydat dílo své výtvarné tvorby. Je otázka, zda bychom měli i nadále jako zastupitelé rozhodovat o té ceně za studijní výsledky mimořádné, které jsou navrhovány vlastně akademickou obcí, tak za mě osobně by jsem to dala tu pravomoc právě akademikům a s tím, že by to byla cena pana primátora, aby si on rozhodl. A jinak jsem ráda, že se hodnotí i ta událost roku. Pak se občas potkávám s názory, že proč neobdržel někdo nějakou z navrhovaných cen, a já odpovídám, protože nebyl navržen, takže bych chtěla vyzvat tímto i občané Hradce Králové, pokud vědí o někom, kdo by si tu cenu zasloužil, tak aby určitě neváhal a poslal svůj návrh. Myslím si, že dostatečně prezentujeme to období, kdy lze podat návrhy na výroční ceny v radnici nebo na webu města, nebo v médiích, takže pokud někdo cítí potřebu, tak aby navrhl toho dotyčného. To je určitě dobrý téma, protože my jsme to už zvažovali několikrát, že to otevřeme vždycky potom, kdy se o tom jedná. Co se týče těch výročních cen, domníváme se, že tam je prostor pro poměrně velké změny. Když to vezmu vlastně podle těch jednotlivých typů cen, tak třeba taková cena za studentskou tvůrčí činnost, tak to se domníváme, že nemá vůbec význam, aby zastupitelé hlasovali v tajném hlasování, kdo to vyhraje, protože my nemáme ty práce k dispozici, nevíme, co v nich je, nevíme jejich kvalitu, v podstatě nemáme podle čeho to posoudit, čili tohle se domníváme, že by měla dělat nějaká odborná skupina. No a vlastně stejně to dopadlo nakonec tak, to hlasování, že nám pan primátor řekl, koho máme vybrat, na kom se shodli s plány rektory tady Hradeckých vysokých škol, takže tohoto se domníváme, že už trošku zavání až fraškou, takže tady to je první poměrně výrazná změna. Podobným způsobem se domníváme, že by šli volit ti laureáti těch cen za sport a kulturu, že zase je to, byť už tady už to trošku dokážeme posoudit, ale přesto se domníváme, že tohleto je spíš taková odbornější záležitost, a naopak se domnívám, že zastupitelé by měli volit v nějaké tajné volbě ty kandidáty na ty nejvyšší ceny, to znamená cena Františka Ulricha, cena Primus Inter Pares, protože to jsou osobnosti vlastně, které jsou navrhovány za svoji celoživotní práci, kterou většinou tady všichni známe po tom městě, takže domníváme se, že tady právě je ten prostor pro tu tajnou volbu, takže domníváme se, že by to mělo být víceméně naopak proti tomu, jak to je. Další takový námět je, dodnes mě není úplně jasný, proč jsou ty dvě nejvyšší ceny, cena Františka Ulricha, Primus Inter Pares. Tady si myslím, že je prostor pro to zvážit, jestli by tyto ceny nešly sloučit v jednu,
No a poslední takovou oblastí, která nás trošku jako, nebo s který jsme trošku rozpačití, tak je počet těch různých cen, že to nejsou jen tyhle ty výroční, ale pak jsou různé talenty kultury a talenty sportovní a nevím, co ještě všechno. Domníváme se, že těch cen je poměrně hodně, jsou nepřehledné, takže by možná stálo za to opravdu udělat jeden typ cen, třeba i v různých kategoriích a zkrátka nekomplikovat to tak, jak to dneska je. Máme takový pocit, že jednak těch ocenění je dost, jednak, že jsou některá možná zbytečně každoroční, že některá cena by se mohla udělovat jako bienále jednou za dva roky, podobně jako tomu bylo u ceny doktora Františka Ulricha. Potom také já bych jistě změnil vyhlašování sportovních cen a vyhlašoval bych dospělé zároveň s dětmi, protože tam vidí ty svoje vzory a naopak oni vidí ty mladé, kteří přijdou po nich a vždycky se mi to takhle líbilo, kdyby to bylo pohromadě a ne zvlášť. A také někdy mám pocit, že když někdo dostane cenu například Primus Inter Pares nebo Ulrichovu cenu, je to zásadní ocenění v životě Hradečáka, jestli je nezbytné k tomu přidávat tak velkou finanční odměnu. Ale to je samozřejmě na diskuzi, zase bych nerad někoho šidil.